Čau, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Clash of Clans. Jo, je to opravdu video z Clash of Clans. A je to video z Clash of Clans snad po roce a půl, ne-li dvou. Musím se podívat. Clashko vyšlo naposledy před rokem a asi třema měsícema. Někteří z vás jste ho možná viděli, někteří ne. Hodím vám sem flashback. Zdravím všichni, moje jméno Jogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další cocko. Nějak jsem se tady trošku připravil na to video, po všem si ještě povíme. Tadyhle si seberu, no tohle to... Přesně takhle nechci, aby už vypadaly moje videa. Je to sice hezký tohle to sledovat, byl jsem to já před rokem a čtvrt, rokem a půl, ale změnil jsem se trošku, změnil jsem svůj pohled na věc, změnil jsem svoji tvorbu a celkově chci vést všechno úplně jinak. Tak jako tak, vítám tě ještě jednou u další videa z Clash of Clans po hrozně dlouhý době. Pokud jsi nevěděl minulý video, který vyšlo, tak ho máš tady někde na kartě. Pokud ne a nechceš se na ně opravdu hodně podívat a teď tady dupeš, že prostě fakt ho vidět nechceš, tak ti teda řeknu ve zkratce, o čem jsem tam mluvil. Zmiňoval jsem tam Clash of Clans jako jednu z her, kterou chci natáčet do budoucna. A nejspíš je to zase něco takového chvilkového, nějaký takový to moje obdobíčko a pak z toho zase sejde. Tak jako tak, já jsem Clashko začal hrát asi před týdnem. Hrál jsem ho fakt asi po roce a půl možná. Já jsem ho měl pořád v telefonu, ale nikdy jsem ho neotevřel, stahovali se mi tam updaty, všechno. Stačilo jenom kliknout, tu hru zapnout a hrát. A já jsem nebyl schopný za celou tu dobu to udělat. Ale jednoho dne jsem to zahlídl u jednoho spolužáka ve třídě a říkám, hej, to třeba není úplně špatný nápad, třeba mě to chytne, zkusil jsem to, otevřel jsem si to a propadl jsem tomu. Ta hra se změnila a změnila se podle mě k lepšímu, i přesto, že se to někomu může zdát teďka přeplácaný, věci, jaký tam teďka jsou, se mi dost líbí. A Ogi před rokem dvěma by ty věci naprosto nenáviděl, protože byl zvyklý na věci, které tam byly před rokem dvěma. Ale Ogi, který přišel na Clashko po roce a musel vlastně pochopit, že se ta hra bez něj úplně totálně změnila a že se tam prostě událo hrozně moc věcí, a tomu se ta hra líbí, protože je to zase pro ně něco novýho a už mě nebaví o sobě mluvit ve třetí osobě, takže hra se mi teďka líbí, hra mě baví, propadl jsem na ní trošku závislosti a hraju ji každý den. Hodněkrát. Netrávím na ní úplně nějaký hodiny, to ne, ale jako hodněkrát tam jdu, hodněkrát si seberu penízky, hodněkrát si seberu elixíry, prostě tohle z toho ještě fakt vrátil jsem se nějakým způsobem k tomu. Chci vám ukázat, jak se mi tam teďka daří, chci vám ukázat, jak to v té hře teďka chodí a já když jsem tu hru poprvé zapnul, tak jsem měl dvě možnosti a říkal jsem si, buď tu hru natočím po tom roce a půl a budu vlastně absolutně neznalý a nebudu vůbec vědět, co se tam děje. A nebo si to chvíli zahraju, pochopím zase tu hru, jak funguje, co je tam novýho a pak to těm divákům předám ve formě update videa, opravdu po dlouhý době. Vyhrála to dvojka, přesněji jsem nemohl odtrhnout oči a prsty od toho mobilu a nemohl jsem to přestat hrát a usednout počítači pro mě bylo moc složitý a natočit to, takže jsem prostě pařil a už jsem se něco konečně dozvěděl, něco, co vám můžu předat. A to vám dneska ukážu. Ještě se omlouvám, že jsem ten úvod tak hrozně natahoval, ale nebylo to žádný umělý natahování, prostě jsem měl k tomuhle videu ještě co říct, to jsem řekl, to máme za sebou. A pokud se ti tohle video bude líbit, byl bych moc rád, pokud bys tam hodil like, případně pokud bys tam hodil odběr, ať už seš někdo, kdo mě dřív odebíral, teď už neodebírá, nebo někdo úplně nově příchozí. Furt ten odběr je odběr a mě to moc potěší, takže bych byl rád. A pokud bys se chtěl podívat na můj merch, který momentálně nemám u sebe, ale věřím, že víš, jak vypadá. Tak první link v popisku, pokud nevíš, jak vypadá, tak se to tam taky dozvíš. Takže to bylo všechno k úvodu, my se jdeme konečně vrhnout do hry a podíváme se na to. Absolutně nevím, jestli to teďka bude nějak navazovat špatně, pokud jo, tak se hrozně omlouvám, ale část, kterou jsem točil po úvodu, asi 15-minutová část, ta nejdůležitější část videa, o tu jsem právě nevědomky přišel. Takže se omlouvám, pokud by to nějak nesedělo na sebe, ale jdeme se teda podívat konečně do té hry. Momentálně jsem na hlavním účtu, na hlavní vesnici a hned takhle na první pohled je tady vidět docela dost změn. I za ten týden, co jsem hrál takhle v té škole a občas doma před spáním jsem si to na chvilinku zapnul a tak, tak se tady stalo opravdu hodně věcí a tím hodně věcí myslím to, že jsem upgradenul hodně zdí. Víte, dřív zdi stály dvojnásobek toho, co teď a ještě k tomu
se nedali upgradeovat od určitýho levelu za elíky. Já totiž, když jsem hrával ten rok, dva zpátky, tak jeden z důvodů, proč mě ta hra strašně štvala, byly zdi. I přesto, že to zní hrozně směšně, opravdu je to tak, jeden z těch důvodů byly zdi. A to konkrétně upgradeování zdí. Protože když jste chtěli dát, já nevím, ku příkladu zeď na level 9, tak vás to vyšlo na 1 000 000 goldů. A neměli jste ani možnost ten 1 000 000 zaplatit elíkama. Měli jste prostě jenom goldy. Což znamenalo, že v Town Hall 9 base máte třeba, myslím, že 240 nebo 250 zdí. To máte nějakých 250 milionů goldů jenom za zdi na level 9, za upgrade ze zdi na level 8. S tím se konečně Supercell rozhodl něco udělat, já říkám konečně, třeba už je to něco, co se stalo hned po tom, co jsem odešel, a je to vlastně rok stará záležitost. Povedlo se jim to totiž zachránit a zdi zlevnili o 50% a od určitýho levelu, myslím si, že to je právě na ten level 9, možná už na level 8, můžete zdi upgradeovat za elíky, což je extrémní výhoda a úžasný zpříjemnění upgradeování zdí. Já co hraju ten týden, jsem dokázal upgradenout asi 50 zdí na level 8, na level 9 a dalších asi 10 odhadem, nevím, 10-12 zdí se mi povedlo dát na level 10. A tam už jedna zeď stojí 1 000 000, což je dražší, ale jak máte možnost to uhradit jak elíkama, tak goldama, tak je to fakt neskutečně příjemný. Řekněme, že hra je teďka plná neaktivních hráčů a vy, když si chcete dát attack, tak vám neudělá problém v součtu jako goldu i elíku jedním attackem nahrabat 1 000 000 surovin. Prostě 500 000 od každého. Což už pro mě znamenalo, když jsem upgradeoval zdi na level 9, 2 zdi. Jeden attack, natrénoval jsem si 200 archerek, 220 přesněji, a obklíčil jsem tím tu base, sebral jsem si ty gold miny a elixir kolektory, které tam byly poházeny po stranách, od každého jsem si vydělal 500 a takhle jsem hrál pár dní v kuse a šlo to fakt jako po másle ty zdi. Upgradenul jsem jich hrozně moc, upgradování mi nedělalo vůbec žádný problém a jak můžete vidět, takhle vypadá moje basecka po asi týdnu hraní. Já když jsem točil poslední video z Clashka, tak jsem tu hru pak opustil a dá se říct, že už jsem ji za ten rok, rok a půl vůbec nezapnul. Já vám sem teďka hodím screenshot z posledního videa, který z Royalka vyšlo, což je asi odhadem rok a čtvrt zpátky. Ta basecka vypadala takhle. Jak vidíte, nic se tady nezměnilo až na ty zdi, protože já už jsem, dá se říct, max Town Hall 9. Jediný, se kterým mám veliký, a to opravdu veliký problém, je Dark Elixir. Mám totiž Archer Queenu na 10, to stejný Barbarian Kinga, věci v laborce, teďka dělám Valkyrie na 4, což byl upgrade, který stál, mám pocit, 70 000 Dark Elíku, což teďka jsem sbíral opravdu ten poslední snad týden, protože z jednoho toho 500 000 attacku, kde jsem sebral 500 000 goldu a 500 000 elíku, jsem měl vždycky ještě pár tisíc dark elíku, třeba 2, občas i 3, když se povedlo, ale někdy jich bylo taky třeba jenom 500. Sbírat dark elíky je opravdu těžký, a jak vidíte, já tady mám v laborce ještě hodně, hodně jednotek, které jsou za dark elixir a ještě se dají upgradeovat a já upgradenutý stále nemám, takže to je jako, to je fakt jediná věc, která mi dělá ještě se zdma teda problém, ale jak říkám, do zdi jsem se teďka opřel úplně maximálně, všechny elík a všechny goldy, které mám, investuju do zdí a jak můžete vidět, tak se hejbu dost, ale opravdu dost rychle a jsem s tím sám spokojený. Koukneme se schválně ještě na Builderbase, jestli se tady něco změnilo. Poslední video, který bylo z Clashka, já už samozřejmě zopakuju to, co jsem říkal před chvilinkou, já už tohle video točím po druhý, tuhle část, což mě z části hrozně moc zklamalo, ale z té druhé části alespoň vím, o čem mám mluvit a mám to trošku přehlednější v hlavě, takže vím, co se tady změnilo. Poslední video z Royalka bylo zaměřený hlavně na Builder Hall, pardon, tomu se neříká Builder Hall, jak se tomu říká, prostě na tuhle tu druhou village, nemůžu si vzpomenout, jak se ta village jmenuje, ale prostě ta zaoceánská village, kam se prostě musíte dopravit lodí, tak tadyhle ta village, o tom bylo celý minulý video, a říkal jsem v něm a ukazoval jsem v něm moji Builder Hallku na 4, která byla na maxu, a já jsem od té doby, to bylo pár dní potom, co jsem opravdu dotočil to video, tak jsem ještě to Clashko hrál, upgradenul jsem tu Builder Hallku na 5 a tím to nějak tak skončilo. Což znamená, já jsem přišel na Clashko po roce a našel jsem tady úplně čerstvě upgradenutou Builder Hallku na 5, se kterou musím něco udělat a se kterou něco dělám. Takže jak můžete vidět, mám tady zdi na 3, některý teda na 4. Jedna taková zajímavost, pokud jste nevěděli, jakmile je Builder Hallka na 4, tak jdou všechny věci z basecky upgradeovat na 4, i zdi, i budovy, i trepy,
Myslím, že teda trap je. Některé věci ne, mám pocit, že tady jsou snad nějaký výjimky. Nejsem si teďka úplně jistý, nechci kecat, ale obrovská většina věcí jde upgradeovat na ten level, kolikátka je builder holka. Což znamená, já mám teďka builder hol 5 a když se tady takhle klikám, tak mám Arch Towerku na 4, Canon na 4, Crusher na 4, Firecrackery na 4, Tesla na 4. Prostě to jsou zbylý věci z max builder holky 4. Teďka mám builder hol 5, což znamená, že všechny ty věci můžu upgradeovat ještě o level vejš. O což se teďka ten poslední týden, co aktivně hraju, snažím. Nedávno jsem si taky unlocknul konečně Battle Machine, což je jakási obdoba Kinga v téhle zvláštní village. Funguje to podobně, má to od levelu 5 taky svoji speciální abilitku, nejsem si úplně jistý, jak funguje, takže o tom nějak dopodrobna mluvit nechci a nebudu. A to zjistíme postupem času, jakmile budu upgradovat, tak se vším tímhle s tím ještě naučím. Nejsem si taky se vším úplně jistý. Dokonce i na téhle base mi pracuje laborka na plný otáčky. Dělám zrovna barbary na 10, což jim přidá kapacitu do každého kempu o 5 míst, což je naprosto super. A to je třeba věc, kterou potřebuju, protože já s těmihle barbarama útočím dost často a je to jedna z mých nejoblíbenějších karet. Jakože jich nemám moc, ale jak můžete vidět, i teďka je mám ještě natrénovaný. Dáme si schválně etek. Mám tady vykřičník, což asi upozorňuje na moji defenzu, kterou upgradeuju. Zrovna se mi tady upgradeuju Firecrackers na 4. Což byl upgrade za asi 300 000 goldů. A to bylo nějak tak poslední, co jsem vyhrabal. Pak tady budu zase upgradeovat nějaký ty levnější věci jako kolektory, miny a ještě tady mám nějaký trepy na dodělání. Tady třeba malá mina na jedničce dokonce. Tak o to se chci ještě taky postarat. No a potom tady mám teda už natrénovanou armu. Myslím si, že nebude problém, když si dám etek. A pokud si dobře vzpomínám, jak jsem o tom mluvil při tom prvním pokusu natáčení, tak předtím v posledním videu z Royálka jsem měl na téhle base asi o 200 pohárků míň, takže jo, něco jsem teďka i za ten týden nahrál a třeba se v dnešním videu dostaneme na 1900 pohárků. Jdeme dát teda útok, všechno máme natrénovaný, náš hrdina je vyléčený. A tady ten týpek dostane tak moc na prdel, tohle je tak strašně lehká basecka na zničení. A to z jednoho jednoduchého důvodu, tady ten týpek hrozně rašuje, tady ten týpek má builder holku, myslím, že o level vyšší než já. A už upgradeuje na další level, což je opravdu špatný nápad, protože jak vidíte, tak ta basecka je hodně špatně levelená. Tady ten týpek má crusher vystrčený na straně, což je největší blbost, kterou můžete udělat. Tohle je jedna z nejsilnějších defenzivních budov, který prostě musíte udržovat ve středu basey, aby nebylo lehký je zničit, protože já vám teďka předvedu, jak lehký bude pro mě zničit tohle z toho týpka. Já dám nejdřív jednu archerku, zjistím, jestli tady nemá trepy, nemá to pošefený ani trepama. Takže já dám dvě archerky semka, ty se postarají o tenhle ten crusher, pak dám ještě dvě archerky semka. Nevím, jestli to bude stačit, když tak ještě přihodím, nejsem si jistý, ono to většinou vychází tak jako natěsno. Jak vidíte, tady to stačilo, tady mám ještě ty dvě archerky, ty se o to postarali, což znamená, že crushery jsou zničený. Pak ještě jedna taková nebezpečná věc, já jsem si zapomněl přepnout na Gianty, já mám omylem přepnuto na Barbary, ale crushery jsou zničený, myslím si, že nebude problém to udělat i takhle, nevadí to. Další věc, která mi může dost poničit celou moji armu, je tadyhle ten double cannon, takže ten zničím za pár minut. Teďka jsem objevil místo, kde byly všechny trepy, naštěstí jsem tam nenázel všechno najednou. Použiju tadyhle z toho heroa, nevím ani jak se jmenuje, to bych totiž kecal, ale archerkama se tady zbavím o double cannon, baseku už mám otevřenou, takže už do ní můžu posílat ty barbary, který mají speciální abilitku, protože jsou prvních pár vteřin hrozně pobustěný. Pomůžeme tady archerkama, zničíme tadyhle z tu archer towerku, která je tady taky dost agresivní a pak tady máme ještě jednu, ale tu jednu archerku už asi, tam už tady asi moc nepomůže, takže to udělám třeba takhle. A věc, která opravdu hrozně ničí moji armu tady, je bohužel tady ten plamenomet. Já jsem si myslel, jak bude neskutečně jednoduchý tohle z toho typka sundat, ale to jsem ještě nepočítal s tím, že tady ten týpek mě totálně, fakt ale jako totálně zničí tím ohnivým plivajícím věcí. A já budu rád, když dám jednu hvězdu tomuhle tomu týpkovi, bohužel. Archerky utekly naštěstí z těch koulí, kdyby ty archerky sundaly tu Teslu, tak už se vůbec nebudu bát, ale oni to bohužel nezvládnou, si myslím, sundat tu builder holku. Jedině teďka, že by ta Tesla nedosáhla na tu poslední, dosáhla, což znamená, že já jsem bohužel tady ten etek dal na jednu hvězdu. A tady ten týpek dostane tak moc na prdel. Já jsem totiž zapomněl ty barbary zaměnit za Gianty, což byl můj původní plán a to bych tohle týpka fakt zničil.
což taky může za to, že on zničil mě. To si ale nenechám líbit, samozřejmě jsem to opět posral nějakým způsobem. Teďka jsem zapl etek a pro tentokrát jsem zapomněl, když jsem gemoval tu armu, tak jsem zapomněl gemnout i toho hrdinu, který vlastně mě hrozně zachraňuje všechny útoky. Takže jsem to totálně posral a teďka z babile nahodím 40 barbů a prostě obklopím takhle kolem basky a budu doufat, že dám nejvíc procent, protože to je asi momentálně jediná věc, která mě může nějakým způsobem zachránit. Jak vidíte, útok běží pár vteřin, já už mám 33, 39%, tady ještě nahodím barby, doufám, že se tím něco změní, 46% to už je dost v pohodě, důležitý je, abych dal alespoň jednu hvězdu. Po stranách nemá nic nadanýho, takže se do base dostanu třeba tady tím. Udělám si tady prostě díru a použiju ještě těch 7 barbarů a prostě tam vlezu úplně tam na seru. 49%, 52%, 55%, tady to má ještě otevřený dokonce na tu Archer Towerku a tu jsem mu zničil nakonec ještě těma posledníma barbarama, co tam žili. Což znamená 59%. A doufám, že tady ten útok už bude vítěznej, nemám nějakou hroznou potřebu tady fakt jako fightit na téhle builder base, jenom jsem to chtěl zase předvíct, že to jako furt umím, což nevím, jestli jsem se úplně předvedl. Do prdele. Tak jo, ještě jeden attack, fajn, já to gemnu i tady tu mašinu, jmenuje se to Battle Machine, jo, už tomu budu říkat správně, slibuju. A teďka vám skutečně předvedu, jak umím v téhle hře jako bojovat, jo, já teďka vám ukážu, jak se to dělá. 71%, to už je docela solidní, 75%. 78%. 78% už je podle mě dost dobrý skóre a myslím si, že to stačí na výhru. Jak jsem říkal, tak se i stalo. Máme tady konečně teda výhru. Jo, ztratil jsem kvůli tomu hrozně moc pohárku, ale prostě jsem dělal naprosto stupidní chyby. To já dělám poměrně běžně. Tohle je teda Builder Base. Myslím, že se tak jmenuje, možná jsem si na to vzpomněl. Vracíme se do té normální basky a chci si ještě upgradenout 2 zdi za ten milion na další level a chci si dát full archer attack, který chodím hrozně rád. S tím, že jsem si speciálně na tohle videjko jen tak pro prdel natrénoval skeleton spely, který můžu naházet různě po basce a třeba tím získat víc procent. Uvidíme, jestli to bude výhoda nebo nevýhoda. Tak jako tak to chci zkusit. A máme to, stačilo kliknout ještě párkrát a tohle už je ta basica, kterou jsem hledal, půlmilionový loot a je to opravdu všechno v kolektorech a minech. Strategii, kterou já rád dělám, říkám tomu teda strategie, prostě vezmu dva prsty a obkroužím tu basku takhle dokola prostě a vezmu úplně všechno, co vidím. Úplně všechno, tady u té queeny toho dám trošku víc, protože queena je přece jenom pěkná svině, která mi ten loot nepřeje. A teďka už tady prostě sázím ty archerky kolem basky s tím, že mám tady ty skeleton spely, takže třeba sem hodím dva, uvidíme, já ani nevím, kolik jako spawnuju skeletonu, ani nevím, jestli to k něčemu bude. Ale jo, nějaký skeletoni o tam teď vyšli, minimálně tu Archer Towerku distractly docela jako slušně. A kdybych teďka chtěl dát třeba, já nevím, mě jde fakt jako, já to chci jenom zkusit, protože já jsem s tím skoro nikdy neutočil. Takže já kdybych dal teďka 4 skeleton spely semka, kolik tam těch skeletonů vyleze a bude to vůbec někam vést? OK, asi ne, protože tam jsou 3 Wizard Towerky, takže ty je tam moc nepustí, ty skeletony, to jsem si mohl taky jako už domyslet nějakým způsobem. Máme tady ale ještě tadyhle to. Tak to tam dopoužijeme. Tady to už ale opravdu funguje, ty skeletony nějakým způsobem, ty už tam docela luxusně kradou. Tady ještě vezmeme tuhle storage a hrdiny většinou používám na dodělání procent, abych nešel zbytečně dolů, protože jak můžete vidět, mám 46% a zbylých už jenom 12 archerek, což znamená, že teď nastává chvíle, kdy třeba takhle vezmu kinga, takhle vezmu queenu, za to dohodím pár archerek, případně pokud je nějaký slepý místo v base, aneb místo, kam nic nedoletí, tak ještě používám ty další archerky, ale jak vidíte, jsem na 49%, 50%. Bitvu vypínám kvůli kingovi, který by to nedozdechal, který už je teďka dost té bitvy unavený. A máme tady další skoro půl milionový loot, což si myslím, že je docela slušný loot. Což znamená, máme doutočeno, kempy už máme zase plný, protože mezi tím, co jsem já nehrál, alespoň myslím, že jsem to ještě nezažil, tak do Royalka. Ne, do Clash of Clans přidali úžasnou věc a to tu, že můžete vlastně natrénovat další vaši druhou army jakože v baraksech a pak když doutočíte s tou první, tak se tam ta druhá rovnou naběhne, nacupitá tam úplně už natrénovaná, což je super, třeba když máte naplánovanou clan war a chcete jít dva útoky během 10 minut, že nemáte čas a víte předem, že nemáte čas, tak prostě třeba úplně skvělá věc, protože nemusíte čekat hodinu na další armu. A jak jsem říkal, chtěl jsem za ty goldy a za ty elíky upgradenout další 2 zdi, což znamená jedna zeď za milion,
druhá zeď za milion a jo, 2 miliony surovin jsou pryč. Absolutně netuším, kdy se mi vypla kamera, ale dneska už na to opravdu nemám energii, protože předtím se mi vypl mobil a nenatočilo se mi vůbec to kleško a tentokrát se mi zase nenatočila pár minutová webka, takže v nejlepším už to radši ukončím a už na to radši kašlu. Chtěl bych ti moc poděkovat, že jsi dokoukal dnešní video až do konce. Pokud se ti líbilo, nezapomeň tam hodit like. A pokud bys chtěl víc videí z Kleška, tak tam ten like nezapomeň určitě hodit. A nezapomeň to napsat do komentářů. Přidáš odběr, ať už seš tu novej, nebo ať už seš někdo, kdo se vrátil, tak budu za ten odběr moc rád. A pokud bys chtěl koupit můj merch, tak ho najdeš pod prvním odkazem v popisku. Ještě jednou díky, měj se hezky, těším se na tebe zase u dalšího videa. A nazdar.